Candy... Candy něco, ale to je úplně jiná mapa, to já nevím, to já neznám. To jsou úplně jiný mapy. Jo, let's go, dobrý, to byla jenom ta. Kam já to nezvládnu psychicky. Ale na to vypnu hudbu. Na to nemůže být chill hudba. Tak, vezmeme si nějakou zrůdnost na sebe. Kde je vybírání těch postav? Oni to docela změnili. Myslím, že to je tady. Ečko? Jo, je to tady. Co to? Co to je? Co to je? To už je za peníze, no jasně, že jo. Já chci nějaký obličej. Počkej, ne to, počkej, já chci pryč. Já chci pryč. Kde je Leaf? Kde je Leaf? Never mind. Dobrý, takhle se skáče. Oni to úplně změnili. Jste ready, hoši. Jste ready na něco, co jste ještě neviděli. Candy lamp. Oh, pro mě vypadá jak ta, jak Harley Quinn. Let's go. Ještě něco? Oh, hello there. On tady sedí cápci, já si chci jaký vybrat obličej. Jo, tady, hele. Get now. Já chci něco, co je zdarma. Co je zdarma? Dej mi něco zadarmo. Chat tady. A tady už mám předvybravený obličej. Oj! Koukejte na to. Nejlepší pilot? Mám nejlepšího pilota, pořád. Mám pořád nejlepšího pilota. Candy Lamp. Já nevím už. Co je Candy Lamp, hoši? Já tomu nerozumím. Já tomu asi opravdu nerozumím, co je Candy Lamp. Tohle? Tohle. Ježíši Maria, co to tady vytvářím? Cukrový ostrov? Oši, jednu hru dám, maximálně dvě a pak to já to nedám, to si to nejde. Náušnice, ty nepůjdou vidět a já nemám ani uši, takže... Candy lamp, ty hoši. Candy lamp. Krása. 10 z 10. Jak se dám tu jednu věc, já jsem na to úplně zapomněl, ty jo. Čekej. Jo, hele, tady. Let's go! Už doma je měknu z toho! OMG, dress to impress, jo! Mám na to stejnou reakci! Mám na to úplně stejnou reakci! No a já nevím, co mám dál jako dělat, já už mám asi všechno, co bych potřeboval. Kamo, ta hudba, ještě tam mě úplně mě zabíjí. Co to je? Kam, jo, mašličku na záda. Oj. No. Řekl bych, že to může být nějak takhle, ne? Budeš hrát ten Roblox? Už ho hraju. Tohle je doslova Roblox. No že já to možná vidím na nějaký Doors potom a nějaký Rainbow Friendly a tady to, protože dres to je preskámo. Oh, je to těžký to pro mě hrát. A právě proto by se směl připojit Weimar a boom taky. Někdo by skáče na hlavě. Jsem rád, že mi někdo skáče na hlavě. Co to je? To je nějaký motýl. A nějaký zvláštní motýl. OK. Nemám brejle, takže bohužel nepřečtu to jméno. Jsem slepej. Jsem slepej, slepíš. Hele, já už mám úplně všechno, co potřebuju, jako... Já jsem si spokojený, 10 z 10. Možná, hele, ještě nějaký náramek, tady medvídka bych si třeba dal. Oh,
jsem na měko, vy ženský to vůbec nemáte lehký. Pak se možná přidám, let's go. Raději by jsem Neboj, naraz se ještě vrátíme, Vymaros. Naraz se ještě vrátíme. Co MM2? Co to je MM2? Šefe. Hoši. Musíte říkat celý. Co bude pro Robloxu? Rust. Nebudu hrát CSko. A jedem! Showtime begin! Oh! Cukrovík! Jako vypadá pěkně. 4 hvězdy. Vypadá pěkně. Samozřejmě v té hře, jo? Jo, přiblížila se k tomu, nebo přiblížil, nebo kdo tam je za tou postavou. Koky. O, dobře, taky 4 hvězdy dávám. Nebudu dávat 5 přece, to bych se ochudil. Já vůbec nevím, jak se dělají nějaký ty. Spin 360, let's go! To musím potom dát. Forka, co to je? To je jak postava z Dead by Daylight, jak z nějakýho hororu. Dobře, dáme ty 3, no, jako něco tam vidím, no, ale to je jak postava fakt z nějakýho hororu, ty jo. My hrajeme Dead by Daylight. Tak tohle je princezna, jak má bejt. Nebyl to cukrový ostrov náhodou? Krása. No, dám 3 hvězdy, tam ty se mi líbily víc, ty předtím. Tam 3 hvězdy. Koton? Co tam psala, co? Kam já tu hru absolutně nechápu. Jež další. Další postava z Dead by Daylight. No dobře, hele, tahle má nějaký cukrovinky na hlavě. Dobře, beru, tak dávám 4 hvězdy. Tak to je nějaký chlap. Chick Club. Chicky Chicky Club. Ježišimaria, už jsem tady, brácho! Koukej na to! Už jsem tady! No do prdele! Ježišimaria! Ahoj, jarní kanále, vítej! Murder Mystery, už jsme hráli, Marceli, už jsme hráli. Oho, tak tohle je zabiják žraloků. Oscar zabiják žralku. Kamo, to nemá absolutně nic s Candytím, takže ti dávám jenom 1 hvězdu, omlouvám se, ale vůbec to nemá nic s tím společného. Vejmar je odšel kousek. Kopope. Čau, Marcel. Oj, co to je? Fotbal. A já nevím, nepřijde mi to jako to. Ale dám 3 hvězdy za snahu. Už bylo vodko? Nebylo vodko. Hrajeme Roblox. Ale zase nějak. O, ale má zmrzlinu! Má zmrzlinu! To se u mě počítá. 4 hvězdy. Má zmrzlinu, takže tam něco značí, že na nějakým čokoládovým ostrově byla. Kamo, já umírám. A bude vodko? Nevím. Uvidíme, jestli to stihneme. Kdo to vyhrál? Trend? Tohle to vyhrálo? No, tady ty jsem dával hlas. Ale ty všechny, kterým jsem nedal, tyjo, tak to vyhráli. Let's go, kolikátej jsem byl? 6. Předposlední jsem byl. Tak hele, hoši, dávám ještě jednu, jo? Ještě jednu a potom to už vypínáme. Já nevím, jestli to zvládnu, totiž... Tak, takhle bych to nechal. Musíme počkat 30 vteřin. 30 vteřin. Ale ty dorky byste se mnou mohli dát klidně, chalši, po tajtom. Dal bych klidně ty dorky. Tady ve mně furt někdo tancuje, vůbec mě nechá. Však píše po slovensky, tak je to jasné. Já taky mluvím slovensky, chceš to slyšet?
Nad Tatrami se blůzká a medvědi jsou retail worker. Hele, počkej. To zní dobře, retail worker. Počkej, ale to musíme vypadat úplně takhle. Let's go. Co je tohle? Účes na retail workera. Ježišmarja! Já bych chtěl asi možná odstranit ty vlasy, které už tam mám. Oj! Oscar zabiják žralku. Jsem strašně moc rád, šéfe, děkuju moc. Jak říkám, už jsem děkoval, i když jsi tady nebyl dokonce. Můžeš se podívat i na záznam, děkuju šéfe. Tak. Co si to vezmem teď? Retail worker, jo? To aby se si vzal jinou barvu kůže. Já bych to nechal. Easy. Retail worker. Žná tohle. Co bych si mohl vzít na retail worker, tady prostě jako toho moc není. Can't put it on. To nemůžu, tohle to taky nemůžu. Je tady vůbec něco, co si vzít můžu? Jako já nevím, no. Hele, tady. Počkej, hele. Kámo, ne, já to nezvládám tu hru, ale to bude poslední hra, hoši, já to fakt nezvládám, jako, já mám nějakou určitou ještě tu a nevím, jestli to zvládnu hrát tady to. Oh, let's go, tuhle tu barvu kůže miluju. Tady to sem, ježiš, no, někdo by mohl mít námitky, lepší asi tohle. Coworker prostě, coworker. Já nevím už, zkusím takhle. Nějaký boty, počkej. Nějaký dobrý boty by to chtělo. No tak to ani náhodou, to se k tomu vůbec nehodí. Hele, tady, tohle. No. Olala. Přemýšlím? Mám ještě 2 minuty, kámo, já potřebuji to nějak vyladit, tohle je strašně málo. Tohle to ne. Co si prostě můžeš vzít na coworkera, kámo, já prostě nevím. No. Kravatu. Oh, put it on. To se vůbec nehodí. Pane bože, já bych byl hrozný modní designer, kámo, jako, kdybych chtěl pomět někdo nějakou modu, tady máš kalhoty a začni makat, tak telefon. Tak, co tady máme dále? Já vůbec nevím, tyjo. Já nevím, co si mám vzít. Co tady je? Nějaký náramek, tady furt někdo tancuje u mě, ale já potřebuji nějaký lepší věci, než mám teď. Možná, ne, to se nehodí, opasek se k tomuhle nehodí. Já mám nějakou mašli na sobě, nebo co, to jsem si vůbec nedával. A jo, sbírám nějaký dukátky. Já fakt nevím, mě nenapadá, já budu poslední, easy. Co to je? Ježiši Maria, kámo, já fakt budu nejhorší na světě. Já nevím, já prostě nevím. Coworker. Asi můžu nechat, to je jedno. Ale pro mě bude úspěch, když nebudu poslední, asi tak.
Tady ty bundy a tady to si stejně nemůžu vzít na sebe. Tady tu sukni. A já to nechám bejt. Možná jinou barvu kůže, aby zase nikdo nehanitil mě za to. Já nevím, tyjo, mám si vzít jiný obličej. No, může bejt, to vypadá líp, tady ten obličej. Let's go! Jdem na to! Jaký byl tvůj největší donate? 5000. To už je ale hodně dávno. Retail worker. Oši, co to je? Já nevím, dávám dvě, nevím. Retail worker, to mi něco říká. Jo, to bude nějaká ta táž, jo, to bude nějaká ta... Hoši, pojďte mi. Víte co? Já nebudu zlej a budu dávat 5. Všem budu dávat 5 od teďka. Jo? Taky bude 5. Jasně, že jo. Všechno vypadá v reálu. Ty to dost potíš strašně moc. Vítej na streamu, čau šefe, čau. O, už jdu, už jsem tady. Tak co jim tady uděláme? Pol za 13, hele. Maria! OK? To beru. 5 hvězdiček. Beru to za tu, jak se tomu říká? No, prostě, jak to mám říct, za... Pšt, buď sticha, neč. Nic neříkej, co by tě mrzelo. Dáme 5 hvězdiček, všichni to vyhrajou, koukej, jenom díky mě. O! Určitě hráč. Krásnej zvoneček. Krásnej. Už je konec? Já nevím, prostě já... Ta hudba hraje furt dokola. To je prostě... Minutu a půl... Dokola. Ta hudba prostě trvá minutu a půl a furt to jede dokola. Nekonečný soundtrack. Ne, já už nechci. Už nechci. Já se má nůž v ruce. To není coworker. Ale máš 5 hvězdiček. Když už to chceš, no jasně, krása, ještě, yes. Lepší to být ani nemůže. Ježišmarja. Já ti říkám, já tam nejsem, já jsem prostě všem dal 5 hvězdiček. A od té doby prostě zvítězí, koukej, já budu poslední, jo, hele, koukej na mě. Já jsem předposlední, let's go! Nejsem poslední, takže paráda. Tak už, hele, mentálně už to nezvládám, takže jdeme na jinou hru.